Ahoj, já jsem Marek z Jaraváka a dnes jsem si na pomoc přizval kolegyni Kačku, která mi pomůže představit novou robotickou sekačku Luba druhé generace. Pojďme se na ní podívat. Co se mi líbí hned na začátek, je snadné a intuitivní uvedení do provozu, aplikace v českém jazyce a díky satelitnímu systému RTK a duální kameře není nutné pokládat obvodový drát. Další věc, kterou musíme vyzdvihnout, je její široký záběr. Díky tomu, že má dva žací kotouče, dokáže posekat plochu mnohem rychleji než konkurenční modely. Výhodou tohoto modelu je i možnost přepnutí sekačky do manuálního režimu prostřednictvím aplikace. Tuto funkci oceníte především v případě, že není zajištěn dostatečný GPS signál, například při vjezdu sekačky pod vysoké koruny stromů. Při testování jsme byli zvědaví, jak dobře se sekačka bude vyhýbat překážkám. A díky tomu, že využívá efektivní trojitý systém, který spojuje 3D Vision s binokulární kamerou, ultrazvukové radary a nárazník, dokáže dokonale detekovat i velmi malé překážky o velikosti pouhých 5 cm. Velkým překvapením byl pro nás i pohon 4x4, který obstál na jedničku v těžkých podmínkách. Sekačka Luba nemá sebemenší problém ani na blátivém terénu zdolat stoupání cca 80%. Zdokonalená RTK anténa poskytuje lepší signál, což sekačce umožní pracovat s větší přesností. Samozřejmě jsme nezapomněli vyzkoušet přemístění dokovací stanice. Sekačka Luba totiž umožňuje stanici kdykoliv přemístit, aniž by bylo zapotřebí znovu provádět mapování. To je výhoda zejména pro ty, kteří rádi mění rozložení své zahrady. Jediné, na co jsme při testování narazili, je fakt, že v případě sečení mokré trávy se častěji zanášejí všesměrová přední kola. V takovém případě je potřeba kola častěji čistit. Nicméně za nás je to drobná nevýhoda, která nemohla ovlivnit naše velmi dobré hodnocení této robotické sekačky. Pojďme si tedy shrnout hlavní výhody robotické sekačky Luba druhé generace. Jednoduché a rychlé uvedení do provozu a následné mapování. Není nutné propojení RTK antény s dokovací stanicí. Lepší signál díky zdokonalené RTK anténě. Široký záběr 40 cm. Ultrazvukový senzor pro dokonalou detekci překážek. Pohon všech kol 4x4. Sekačku lze přepnout do manuálního režimu sečení. Dokovací stanici lze kdykoliv přemístit. Pokud hledáte spolehlivou robotickou sekačku, která bude sekat rychle a zvládne i náročnější terén, tak je pro vás Luba ta pravá. A pokud máte zájem o to předvést sekačku přímo na vaší zahradě, není problém, stačí nám napsat. Nezapomeňte nás odebírat, ať nepřijdete o naše další videa. Tak sekání zdar. Jsme dobrý. Jarabák. Ví, co a jak. Já jsem se ale přeřekla trošku. Jo? Výhodou tohohle